Takže trenér Motoletu Venca Socher, Václave, rozhovor po zápase, když jste vyhráli 3-0. Poprosím o krátké zhodnocení. Šli jsme si do zápasu, že z tohohle zápasu zkusíme udělat 3 body, ale vnímali jsme kvalitu Kopaniny. Do zápasu jsme vstoupili dobře, pak jsme zase jako na Čavce trošku vyklidili pole, ale tentokrát ne tolik jako na Čavce a po nějakých čtvrt hodince hruchý si myslím, že pak už jsme celý zápas byli lepší, důraznější, rychlejší a chtěli jsme víc vyhrát. To si myslím, že na Kopanině nebyly tyhle atributy trochu vidět a toto rozhodlo, že Kopanina má super hráče, jenom by asi tam měli odevzdat trošku víc, myslím. Děkujeme za hodnocení.